parkovat. Čurák, blbej, ty vole. Z očí tečou slzy, tvář má strhanou, lemovanou šedivými vlasy. Věk si netroufám odhadnout, jméno této ženy zveřejňovat nebudeme. Chceme ochránit její... Aby se přebydělala. Jako kdyby se chtěla obhájit před sebou i celým světem. Pochlubí se, že i v nuzných podmínkách péči o děti zvládá. Jako děcka mají všechno. Mála vyznamenání od první třídy. Na turistická setkání v bazénech, wellness centrech nebo hotelích měl organizovat i Vožurek, další z obžalovaných. Ten jednoznačně odmítá, že by prováděl něco nezákonného. Jednalo se vyloženě o naturistické aktivity, takže podezřelého nebylo prakticky nic, se nejednalo o nějaké zakázané servery. Do dneška tyto servery fungují a do dneška se naturistický život vlastně dokumentuje i tady přímo v Ostravě. Klídek, ty vole. To je na parkoviště, ne? To je překvapení, ty vole, na parkovišti chtějí parkovat auto.